Na zvířata v zoo se vydržíme dívat dlouhé minuty. Někteří ochránci zvířat tvrdí, že to některým druhům vadí. Podle pracovníků zoo jsou ale druhy, kterým to nevadí ani trochu a dokonce si pozornost lidí užívají. Favority našich lachtanů, hlavně těch menších lachtanů, jsou návštěvníci. Mládě Nelson je to náš sameček, který hodně často plave podél skla, prohání se s návštěvníky, dokonce i skáče jako delfín, aby byl u některého z těch návštěvníků, který je mu víc sympatický, první. Hluk lidí lachtanům prý nevadí. Nervozitu návštěvníci v našich lachtanech určitě nevzbuzují, protože přece jenom jsou lachtani zvyklí na velké davy návštěvníků, kteří chodí pravidelně navštěvovat jejich cvičení. Pro zvířata jsou návštěvníci určitým zpestřením v jejich všedním dni. To platí nejen pro lachtany, ale i jiná zvířata. A podle odborníku se dá říct jasná věc, že lachtan je svým způsobem takový exhibicionista. Určitě se velice rádi předvádí, užívají si to a jsou to showmeni už od přírody. Vždycky se velice rádi koukají na ty návštěvníky, anebo dokonce, když mají návštěvníci i psa, tak o to je zajímá ještě daleko víc. Všeobecně se dá říct, že zvířatům přítomnost nás, tedy lidí, absolutně nevadí. Některým druhům akorát může vadit bouchání do vitríny, anebo fotografování s bleskem. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček. We'll be right back.